Lidi, ahoj, my vás zdravíme po další době spolu s manželem teda z auta. Jedeme dneska právě do IKEA, protože si potřebuju koupit něco domů, nějaké věci, ale hlavně, co teda potřebuje, tak to je manžel a potřebuje si koupit židli do práce. Nebo byl vyslán, ať si koupí židli do práce, protože tam mají speciálně právě jenom jeden typ, jo, takže ať je to stejné, ať to tam nějak hladí teda, takže jede pro židli. No, a ať se ta židle kýve nad mým místem. Ať se kýve, no. Zatím se po ním ještě nic nevykla, že? No, tak se bude se vykla, to teda začne, no. No a ještě jsme si právě říkali, když půjdem z té IKEA, protože se mi nechce fakt jako denně vařit, že je, to tady skáče úplně, jak tady jsou ty hrboly na té naší slavné cestě, takže tady je to hrozné ta cesta, tady to skáče. No tak jsme si říkali, že si někdy zajedeme ještě právě na oběd, protože ne lemro, ale prostě nechce se mi, já už fakt mám toho plné zuby toho vaření, nevím co vymyšlet a nechám se rada obsloužit i někým jiným teda, no. Já bych zašel někde do Tintonga, ale žena nechce. Nevím, no manžel chtěl nějaké čínské, já jsem chtěla do indické. Uvidíme, to teda ještě vybereme. Tak jsme dorazili do IKEA a vidíme, že tady je úplně plné parkoviště. Jako to jako zaparkujeme, to jako určitě najdeme bez problému. Asi mají lidé hodně penězí. Asi jo, jak se říká, že nesou peníze, tak asi to tak není. A ještě s vozíkem, dívej se na to, to budou nakupy, že? Přijel pro sebe nebo co? No já nevím, no. Takže je tady fakt jako plné. Tady je manželova židla, pracovní. Taková vyvyšená, taková barová, teda nemohli ji najít, potom ji našli, takže super. No a teďka pokračujeme a teďka vyražíme někde na oběd. Ty Jiři, tak uvidíme, jak to tady bude vypadat. Přes leto se dá i venku právě tady sedět. Tady je spousta míst a vaří tady výborně teda, co se týče toho. První zajdeme na oběd, bo mám hlad jak svíně. Budu mít na večeři zase, neušetřím. Ale hovno, to ti zažerím doma. Ročně velká ta porce byla, takže to nebylo možné absolutně sníst. Takže tady mám ten nákup z IKEA, je toho málo, nekupovala jsem si toho nějak moc, protože jsem nepotřebovala ani. Tak začneme tady o to, já jsem si tady vzala tady tu termosku a na to litr. A líbila se mi právě ta barva, jako mi se ta zelená strašně líbí a konkrétně tady tohle je pěkná. Neříkám, že se mi to tady designově bude hodit. Ale zase je super, že v ten čaj, když tam dá člověk hork, že vydrží další dobu, protože já ho vždycky leju do toho skla a v tom skle to prostě vychladne, že rychle. Neříkám, že tady to vydrží nějak dlouho, ale bude to třeba trošičku lepší a hlavně se mi to líbí designově a bude to i taková změna zase příjemná. Tak a tady u té termosky je to na závit. Je to na závit takhle. Potom jedno struhadlo, protože to, co mám, se mi tam polamal ten vrch, tak jsem si vzala. Takže to staré dám do altánu, protože kolikrát v altánu děláme přes leto oběd, tak tam budu mít to staré, to si nechám doma tady tohle. Potom jsem si vzala tady tyhle dvě dozičky, na cukr už mám, takže na cukr už nepotřebuju. Je to 1,3 litru. A je to takhle na otvírání, což je pro mě úplně nejlepší. Já jsem teďka viděla někde, že to mají na to zasouvání, jako kdyby ji nezavírání, ale tady tohle mi fakt vyhovuje. Otevřu, zavřu, to se zacvakne a je to. Takže využiju asi jednu na strouhanku a jednu na hladkou mouku, protože to tak asi nejvíc využívám, protože na cukr už mám, takže tam už není potřeba. No, potom tady mám tu metličku, jsou tady dvě metličky, to chtěl manžel, i když já tady tuhle jednu mám, tady tu konkrétně, ale tu druhou jsme právě potřebovali a tím, že to tam byla tak fasada, tak jsme vzali obě dvě. A v IKEA to je právě strašně levné. Potom tady máme jednu mašlovačku. Ale tu mašlovačku taky máme jednu, ale tu druhou dám, teda tu, kterou máme konkrétně doma, tak dám ven, protože to se hodí tady tuhle, i dvě, i tři se doma hodí, protože kolikrát já to někde zašantročím a potom to hledám. No je to v té zelenkavé barvě, no. Super. Potom jsem si vzala dvě tady ty, jak bych řekla, to není vařečka vlastně, jako jo, je to takové jako míchátko do panvičky, ale to je tak příjemný materiál, no, to je úplně hladké, to je tak úžasné. Já jsem si první myslela, že to bude z takového toho drsného dřeva, jo, když to tam leželo. Jak jsem si to vzala, říkám, to je hladoučké, to je perfektní a jedna za 15 korun. Strašně nahoulinka a fakt teda hodně příjemné. Tak jsem si taky vzala dvě, protože to je takové uzonké, takže to rádo někde zapadne a hledala bych tak, ať mám dvě. Potom jsem si tam vzala jednu deku. Tu deku, to je rozměr, to má
nějakých, myslím, že tam bylo jo, 120 na 160 a chtěla jsem si to právě dát do haly, protože mám v hale bílou deku. No tak jsem říkala, tak zkusím tam zase takovou změnu, trošku to rozrazit těma barvama. Byla tam ještě ta deka, byly tam růžová a žlutá na tom, místo té zelené a modré, ale to právě mi připadalo takové hodně dětské, tak jsem si tady tohle z toho vzala. No tak jsem zvědavá, třeba se to tam vůbec nebude hodit a dám to pryč. No a potom jsem si ještě vzala jedny ty brusinky. Tohle chtěla ještě F2, tak ty jsem poslala nahoru a ty jsou výborné tyhle ty brusinky, to už jsem měla taky víckrát. Fakt na všechno, na sýr, Evča říká, že to dává na palačinky, ona to teda hlavně používá jako já ne, ale když jsem ji vzala, tak jsem si brala taky. No a potom jsem si ještě koupila, mám právě tady ty dva podsedáky, jednou se mě, teďka nevím, kdo to byl, nějaká paní se mi ptala, odkud to mám, tak už vím, odkud to je, je to z IKEA ty podsedáky, já jsem si myslela předtím, že z Pepka, anebo z Jisku, ale je to z IKEA, no a dneska jsem si koupila ještě tady ten třetí. Protože jsem říkala, ať se to tady pravě nebije, ať je to ve stejné barvě, tak jsem si ještě ten tady ten vzala, ať to je fakt stejné. A dá se to z toho sundat, to je tam zip, že to normálně člověk odepne a normálně to vypere. Musím to ještě odstřihnout, ještě ten štítek, špatně jsem to stříhla. Tak jsem ráda, no, že to budu mít teďka stejné ve stejných barvách. Protože mám ráda ten podsedák, ať se třeba fakt nešpiní vlastně to křeslo, protože tady jsme neměli a tady už je takový malý flek, to musel vyčistit. Tak jsem říkala, tak jsem ráda. No na 129 Kč tam vychází. Ale jako je pěkný, líbí se mi právě i designově, no. Tak to je tak všechno, no. A potom manžel ještě si koupil židličku, to už jsem v autě ukazovala, tu poskládá. Ale tu má do práce, že tu nemá domů, tak vám potom ještě ukážu, no. Tak takových pár blbínek, no. No a zašli jsme si ještě na dobrý oběd, takže jsme na dlabnutí, tak jsem ráda. No, tohle je ta deka. Jako není nejhorší, ale jako nevím, jestli ji tady nechám. Nevím, no, je taková zvláštní. Jako je fakt, že to tady rozbije, jako tu bělotu, že tím, že to tady fakt jako hodně bílé. Je tady zelená květina. Takže ta zelená tam s tím jako může být jako... No uvidím, možná, já to tady možná nechám den a uvidím, no, já vím, že to je taková prkotinka jako, je tenčí tady podstatně, že tu, co tam mám z toho Dormea, i tady mám hozenou, ona je fakt taková hrubá, ona je z jedné strany právě červená, taková lesklá červená a z druhé strany je bílá. A to je fakt jako, to je hodně hrubá deka, jo, to je opravdu hodně hrubá deka. Ale zase dobrá na přikrytí, no, a tak tohle jsem říkal, že by posloužila jenom tak na sednutí, no, uvidím, no. A tady mám manželu nachystanou židli. Tady bude skládat, teď se ještě dívá na televizi, tak potom bude skládat. Vám ještě potom tu židli ukážu, jak vypadá. Nevím, no. No, jako není to zase nejhorší. Tak, tady si muž poskladal židli do práce, kterou bude využívat. A Laurinka mu ji hned jde otestovat, že? Jako velká židla. Teda já nedám ani nohy, já jsem ještě neseděla. To je tak, když člověk pracuje v baru. To by asi nedopadlo, ty a v baru, Maldě. Ta židle, no, ona 2000 tam vycházela. No a ještě cestou z IKEA jsme se ještě do Jisku zastavili. Já jsem chtěla právě manželovi polštář koupit, protože má takový proležený polštář a on má rád vyšší polštáře. On není tak jak já, že spí rád na placce. Tak jsem mu tam koupila tady ten polštář, oni ho tam teďka jako mají v akci. Jo, říkala mi paní, že prý to je nejlepší polštář, který je v Jisku, jako jo. Já nevím, jako jo, on šustí na ten polštář, když si člověk šahne, já to udělám potom, tak on prostě šustí jak peřový, on má mít jako efekt, jako toho peřového polštáře, ale jako samozřejmě je umělý, že, protože manžel je ještě alergik, takže nemůže. No, měli ho tam vlastně ten polštář právě, tam je normální cena toho polštáře, vychází na nějakých údajně 1699 korun, jo. Což se mi teda nechce věřit, mám být na tom sleva nějakých 1024 korun, já ho mám za 675. Nevím, myslím si, že to s tou cenou teda jako hodně nastřelili, to se mi moc věřit teda nechce, ale říkala mi, že prý je na to nejlepší recenze, jako jo. Což jsem si i právě četla, i na e-shopu jsem si četla, že tam je jako výborná recenze na to takhle, já bych řekla, jo, že lidi jsou fakt teda strašně spokojení i po delší době užívání a je na něho za ruka 5 let. Jo, je to tady ten polštář, je to právě ještě ta goldka, ten zlatý, zlatý hřb večera, jak se říká, takže jsem fakt jako na něho zvědavá teda, no jaký bude. A ještě jsem si koupila dva takové košičky tady tyhle. Jeden ten košiček vychází na 50 korun teďka. Dva jsem si ty košičky vzala, se mi líbily. Fakt se mi hodně líbily teda. Jsou velké, ještě teda nevím kde. Jo, jsou stejně velké. Já jsem si lekla teďka stejně velké, protože ten polštář je tak se šikma dány, tak jsem říkala dobrá cena taky.
Původní cena 119 korun, což tomu odpovídá, vím, že to tam bylo za tu cenu, jo, ale fakt jako jsou moc pěkné. Vnitřek se dá vlastně vytáhnout, můžete si ho vyprat, což je úplně teda perfektní, no. Tak jako za mě dobrý kub, jako jo, ty košičky určitě, a s tím polštařem teda jsem zvědavá, jako manžel bude spokojený. Já akorát, že je to teda ten rozměr 70 na 80, jo, že ten prostě ten jisk, jako má ten rozměr prostě menší, no. Takže budu muset, na polštáře budu muset stroj vytáhnout a ten povlak není tak velký a budu muset asi ten povlak zmenšit. Že většinou kupuju stejně ty polštáře z jisku a mi to prostě potom v tom potahu lítá, no. Takže už jsem zmenšovala xkrát. Jo, takhle, že to šustí. Že to má mít prostě ten efekt jako toho peří, jako kdyby člověk spal na polštáři z peří, ale je to umělý, no. Tak jsem zvědavá, jak s tím teda manžel bude spokojený, s tím polštařem je vyšší, není to žádná placka, samozřejmě se musí vždycky ráno natřepat, že, jako každý polštař, klasika, no. Nevím, no já u těch polštařů jako, já vím, že to je vždycky na chviličku právě, že oni se proleží. No, takže doufám, že to byl teda dobrý kup, uvidíme, lístek si radši vemu, ještě si ho ofotím, protože když ho někde založím, tak bych ho pak hledala. A navíc to potom po nějaké době vybledne a je na to za rok a 5 roku, tak budu reklamovat. Třeba, kdo ví, no. Dneska, jak jsem měla ještě cestou z Klimkovic, tak jsem se v Pene zastavila. Tak teď tam mají akci před Velikonocema a mají tam právě různé takové ty beránky. Mají tam s bílou čokoládou, normálně klasicky s hnědou čokoládou, jo, nebo tam měli i bez čokolády. Tak jsem si vzala tady toho beránka s tou bílou čokoládovou polevou. Jako 300 gramů to má za 64 korun. Tak já jsem říkala, nevím, jaký chuťově bude, ale jako tak se mi líbil, taková i pěkné na stůl, na postavení. A ještě jsem si vzala tady tu tiramisu. 400 gramů ta tiramisa má. A teď myslím, že vycházela na 44 korun. Co jsem říkala, tady jako fakt dobrá cena, protože už jsem tady tuhle stůl opravdu měla. Můžu vřele doporučit, je vynikající. Je luxusní a já ji skladuju buď teda, že ji dám do spíže, kde je chladno, anebo do ledničky. Jo, ona když je vychlazená, nejlepší v té lednice, tak je fakt výborná. Ale jako já jsem říkala, za 44 korun to člověk ani neudělá tady tohle, jo? Protože když do toho musí všechno koupit, včetně třeba mascarpone, které je v tom fakt jako dobré, tak vůbec se na tu cenu nedostane. No. Takže jako za stovku jsem říkala super, úplně dvě věci. Ještě tady tenhle med květový, tak jsem si ho taky vzala, 900 gramů to má na váze za 99 korun. Nevím, já jsem ještě tady ten spen ještě neměla, tak jsem zvědavá, jaký bude. A ještě jsem se na tržnici zastavovala, tam jsem si ještě koupila tady tuhle z tu hořkou pistaciovou čokoládu, protože tady o té značky Heidi už se právě měla, ale konkrétně tady tu pistaciovou ne, a tam ona právě, ta čokoládka, ona někdy do 11.5.24, takže ještě není právě po spotřebě. Ale jsem zvědavá, no, to, jaká tady tahle sta bude. Ale vím, že oni mají ty čokoládky dobré. Já teď poslední dobou, já právě spíš ty hořké čokolády, jako jo. Já mám ráda všechno s hořkou polevou, právě to, co je. Jako třeba ten výrobek uvnitř může být sladký, jako je třeba nějaký perník nebo tak, ale prostě mám ráda tu hořkou čokoládu na tom, jako jo. Nebo třeba Fidorka, jak je, tak mám ráda s hořkou čokoládou. A ještě jak jsem byla na té tržnici, tak jsem si tam kupovala ještě tady tyhle dva syry. Feta. Premium, tak jsem zvědavá, no, jak bude chutnat, 100 gramů je. A už to tam měli taky, k tomu končí trvanlivost teďka. Tak to tam měli za 15 korun jeden. Tak jsem říkala, tak si hned dneska vemu a udělám teda nějaký salátek z toho, protože fetu tu teda jako můžu. Fetu máme strašně rádi, no. Přejeme vám krásný den. Ahoj!